Vítam vás pri novom diele rozhovorov o umení. Dnes som si pozval pred kameru Václava Veverku, ktorý kreslí vtipy. Robíš aj karikatúry? Teraz som si není istý. Pokouším se o ně, ale je to v souvislosti s vtipy, který kreslím, to znamená zejména teda politiky. Ja, jasne, tak to spadá do toho. A řekl bych, že mi docela jdou teda. No, práve si na festivale, teraz Medzinárodnom festivale kreslených vtipov získala si polovicu cien, k čomu ti gratulujem. Děkuji. Takže je nějaký vtip, čo ťa v poslednej dobe rozosmial? No, je to těžký říct, protože samozřejmě veškerý moje vtipy mě rozesmějou, ale hlavně manželka na to má jiný názor, to je asi obligátní nebo prostě klasická starost všech kreslířů a humoristů, že ty naše ženy mají na to trošku jiný úhel pohledu. Ale opravdu, to jako špatně se jmenuje, ale Vašek Nováků, Honza Tatarka, prostě všichni špičkoví kreslíři, nejenom z Česka, ale i jako z naší spřátelené země, ze Slovenska, jsou vynikající. Nemám až tak rád vtipy beze slov, mám rád jako většinou vtipy teda s doprovodným textem, protože málo kdo to umí, teda vtipy beze slov, ale když je vtip beze slov perfektní, no tak samozřejmě ani ten vtip s textem se mu kolikrát nepřiblíží. No jasne, áno, sa hovorí, že najťažšie je vymyslieť vtip bez slov, aby bol dobrý. No tak to si potvrdil, jasné. Áno. Musí byť dobrý, tam je to ťažké. A ako si sa ty vlastne, keď sa pozrieš späť, dostal ku kresleniu vtipov? Čo bol ten podnět? Ten podnět byl to, já jsem to někde ventiloval v nějakém psaném textu, že protože se živím jako projektant dopravních staveb, takže od roku 92, 4, nevím, 6 možná, projektuju na počítači a pak jsem z nějakého důvodu vzal do ruky tužku před 7-8 rokama a zjistil jsem, že já tu tužku neumím pořádně držet, že neumím vůbec namalovat čáru, neumím namalovat vůbec nic, prostě to, co jsem jako dítě uměl relativně, tak prostě jsem neuměl, no tak jsem řekl, já to zkusím a potřeboval jsem si nakreslit novoročenku, PFko, prostě, abych zase obdaroval kamarády, známí architekti, kolegové posílali PFka a já jsem nic neměl, nebo jsme něco vytvářeli kombinací nějakých koláží a podobně, tak jsem říkal, zkusím nakreslit vtip, no. A zkusil jsem to, no chytlo mě to a začal jsem, zase. Ale je to poměrně nedávno, 7 let zpátky, někdy po 55. roku života. Jasne. Ty si stále ještě verný tomu kresleniu analogovému na papier? No, tak klasika. Jako teoreticky mě nic jiného nezbývá, protože potřebuji, aby si ty oči odpočinuly trošku od toho monitoru, jestli je to na tablet a nějaký prosvětlování nebo něco podobně. Vlastně ta tužka, ten papír, je to něco zvláštního a navíc tam se ty chyby neodpouštějí. Já neříkám, že mi ta kresba jde, určitě jsem se zlepšil, protože zkrát to bylo opravdu špatný. Dneska spíš to flákám, protože zase můj názor je, že zrovna ten druh kresby, nebo nechci říct umění, ale prostě kreslení vtipů je taková jenom chvilková záležitost. Jo? Lidi si to prohlídnou, odložej, zasmějou se a málo kdy se vrátí někdo ke vtipu. Jo? Některé slovní vtipy se vyprávějí po hospodách nebo v nějakých společnostech, ale ke kreslenému vtipu se málo kdo vrátí. No ale teda vlastně potvrdil si mi, že kreslíš na papier. Poďme sa pozrieť trošku bližšie, že ako vlastne prebieha tá kresba tvojho vtipu. Máš vymyslené, čo ideš nakresliť? Naskicuješ si to tuškou a potom ideš, neviem, fixou, alebo ako robíš? No, problém je v jedné věci. Jo. Zase já jsem relativně netrpělivý člověk, takže když u toho strávím víc jak 5 minut, tak jsem z toho trošku nervózní. Lidský život je obecně krátký. Jo. Ještě nám bylo vyměřeno, dejme tomu, horizontu nějaký ten průměr 75, 80, 85 let, když se nic jako zvláštního nestane. A na rozdíl teda od nějakých jiných živočichů, kteří mají tu dobu kratší, ale někdo nám zase nadělil ten mozek trošku jiný, že jo? Nebo větší, nebo jinak fungující.
No a je hromadu lákadel a způsobů využití volného času nebo i pracovního času. Takže mi přijde jako ztrácet víc času než 5 minut, 10 minut. Takže ano, čertnu si to tužkou většinou, pak jedu teda fixou a paradoxně jsem zjistil, že mě vyhovují dneska nejlíp fixy za 4 koruny, který se dá ještě koupit opravdu. Černý fix, který má zhruba tloušku 1 mm. Slabší, byl jsem za to kritizován, pak jsem samozřejmě zjistil, že se mi to nelíbí. Ta linka je špatná, tak lepší je prostě použít silnější fix. A zase, když je hodně silný, tak pak ten detail tam není vidět. A když člověk zkombinuje 2-3 fixy, tak je to zase špatně. No ale na nějaké příležitosti, třeba na festivaly nebo podobně, na soutěže, nebo občas, když chci udělat někomu radost, tak ten vtip vybarvuju. Takže pak si ho klasicky naskenuju a v tom mým programu na to projektování ten vtip vybarvuju tím, že to obklikám. Jo? Je to náročnější, ale zase, když to trvá víc jak půl hodiny, tak je to špatný. To musím chtít udělat hodně velkou radost někomu. Ale mne sa práve páči na tých tvojich vtipoch, však vložím ich aj do videa. Páči sa mi tá jednoduchosť vlastne tých práve nevyfarbených vtipov, že je tam teda vlastne len tá linka, to je to taká tá klasická škola tých starých kreslížov vtipov. Takže to sa mi páči. Páči sa mi, že ty máš aj pre teba typické postavičky a tie tváre, že na to sa človek pozrie a vie, že si to ty. Že to je teda tvoja kresba. Ano, já jestli tě můžu přerušit. Máme taky problém všichni, že jo? Protože někdo zabral tento druh očí. Jiný zabral tento druh nohou, rukou. Mně samozřejmě by se líbilo takový ty renčínovský nebo novákovský, Vašek Nováků, že jo, kolega, oči, kde je to bělmo nějaký a pak se dá vyjádřit hromadu věcí. Ale bohužel tohle bylo zabraný. Jo, tak jsem nakonec šel na ty nějaký ty ťupky s tím, když to má brýle, tak samozřejmě se to vykreslí jiným způsobem. Zase se tím špatně kreslí vykulený oči. Jo? Když kreslíš tu ťupku, že jo, tak ty oči ti nemůžou vybíhat ven. Ale je fakt, že jsem přece jenom jako se chtěl odlišovat a nechtěl jsem kopírovat nikoho. I když třeba z hlediska stylu kantorek byl pro mě kantorek nepřekonatelný. Jo. Jednoduchost kresby Jiránek. Z našich kolegů Jirka Pirkl zase linie jednoduchá. A už nám řekli, protože Jirka Pirkl taky občas nějaký vtipy vybarvuje, tak kolega Mirek Ostrý, že ho říká, hele, vám ty vybarvený vtipy prostě neslušej. No, tak asi ja to tak vnímam, áno, u teba. Páči sa mi to tak, ako to robíš, tie klasika. Hej. No a možno je tam aj tá ľahkosť, ako hovoríš, že nevenuješ tomu veľa času, nerobíš ten vtip 2 hodiny, ho nerobíš, a že by si ho u teba by si ho už možno asi až pokazil, prekombinoval. To je... Určitě a hlavně ono takhle, když už on ten čas samozřejmě, který tomu všichni dáváme, tak by se dal využít jiným způsobem. Když to bylo honorovaný a relativně slušně, zaplaceno teda, no tak člověk ten čas tím mohl jako strávit víc. A jak říkám, když je to pomíví ještě na sociálních sítích někde, no tak něco opravovat, něčemu se vracet, překreslovat, tak mi to přijde jako trošku i zbytečný. No. Ale není to jako pohrdání tím čtenářem, divákem, nebo jak se to nazve. Je to jenom proto, že opravdu možná vyumělkovaná kresba nebude nikdy dokonalá. A u toho vybarvování, pokud se dělá opravdu tím stylem, že se vybarvuje v tom tabletu, tak ty linky musí být spojený. Ale právě někdy je krásnější, když ta linka není dopojená, že jo, nebo je jenom nějaký náznak. Chtěl bych umět zkratku nebo náznak, co měl zase Dušan Pálka třeba, vykreslil 2 postavy nějaký ještě roztřesený podobně a ztratilo se to do neznáma. To neumím, to bych se chtěl naučit. Dušana Pálku som objavil pre seba pomerne nedávno, tiež sa neviem vynadívať na to, ako kreslil fakt. No a bylo řečeno, že byl vynikající fotograf, jo, bylo mi řečeno, že byl vynikající fotograf a pro něj opravdu ten humor byla ztráta času. Takže on to začal flákat tím, aby si teda viděl na nějaký to živobytí, pravděpodobně, nevím, mám to zaslechu. No a tu kresbu si takhle zjednodušil Jiránek, Vladimír Jiránek, to je to samý a dá se, že udělat hromadu věcí s tím. Jasné. Akým témam sa najradšej venuješ? Vzpomenul si tu politiku asi trochu. Politiku jo, protože je to vděčný téma. Špatný je, že tím člověk získává hromadu nepřátel.
Respektive přichází o přátele, protože oni neumí si odstoupit od té situace, podívat se s nějakým nadhledem nebo prostě s nějakým odstupem a berou tu situaci nebo ten vtip berou opravdu vážně. Přece je to jako líp se dělají vtipy na vládnoucí stranu, vládnoucí koalici, protože mají nějakou zodpovědnost, mají přešlapy, když to opozice se chová tak, že říkají, že jsou konstruktivní opozice, ale přemýšlejí, jak se nestat vládnoucí koalicí, protože by nevěděli způsoby řešení, nicméně ventilují to tak, že mají řešení na daný problém. A my to bereme jako voliči, jako občani, my to bereme někdy až moc vážně, protože si myslíme, že ta situace by mohla být trošku jako jiná, kdyby vládl někdo jiný. Ale jsou to vážný témata, protože měli bychom být opravdu se snažit o humor, mít nějaký odstup, což zase nekoresponduje dneska s tím, co taky dělám, černý humor, který jsem odsuzoval, ale ono to vyplynulo i z toho, že třeba přispívám do časopisu Sorry, kde jako černý humor je v podstatě vstupenka na jejich stránky, mimo jiné. No a pak paradoxně dělám humor s lehtivou tematikou. A kolikrát si za to až sám stydím, ale mám faninky, ženy přes 80 let, dokonce snad přes 90 let, který mi posílají dopisy nebo komentáře, že jsem jim prodloužil život. Super. Jo, takže si říkám, jestli se náhodou jako lidi nepřetvařujeme, protože se odsuzujeme, říkáme to ne, to je špatný. Ano. A jsou to lehtivá témata, měli bychom jako opatrně s nima. A i z počtu sledujících, i z počtu nějakých těch lajků a podobně, pak nakonec jako vyplyne, že tyhle vtipy jsou nejvíc žádaný. Tak teď je otázka, co chceme. Jestli chceme dělat komerci, byť neplacenou, anebo chceme vážná zamyšlení, která nás jako unavují dnes a denně, jako v běžném životě. No, to si veľmi pekne povedal, no. Je to tak, ako hovoríš, no. Super. Ešte niečo, čo som sa zabudol spýtať a chceš povedať? Jenom, že bychom opravdu měli odlišovat dvě věci, jo. A to jsou, jak člověk stárne a jak má nějaké prožitky a zážitky, tak si myslí, že situace, které dneska nazýváme jako kritickými, protože to je vliv médií, že? Tak v minulosti tady byly mnohokrát. Jo? Akorát bohužel média nebyla tak silná, nebo vůbec neexistovala a nemohli nás ovlivňovat a směřovat, protože když se zamyslíš, jako hele, je to vážný téma teď momentálně, a když se nad tím zamyslíš, tak zjišťuješ, jak se navzájem odcizujeme a jak jsme rozděleni na nesměřitelné tábory. A já bych chtěl, aby ten humor, prostě ty vtipy nás spojovali a abychom hledali na tom opravdu něco, abychom se uvolnili. Přece, když budu vyhledávat pro sebe nějaký pořad v televizi, tak budu hledat něco, kde se uvolním. Může to být absolutně ne oduševněný, ale nelogický, sranda, jo? Opravdu uvolněná legrace bez nějakého zamyšlení, než nějaký vážný pořad. Jako myslím si, že k tomu životu na to uvolnění by měl být ten humor, jako nevázaný humor. Jo? Prostě klasický skeče a stará a dobrá Anglie humor, jo? Asi tak si myslím. No. Tak to si perfektne zakončilo, no k tomu už nie niečo dodať, ten humor naozaj by nás mal spájať a nie rozdeľovať, ako si povedal. Asi tak. Super, prajem ti, nech ťa nápady neopúšťajú, nech ten tvoj zmysel pre humor, ktorý máš aj v bežnom živote, nech máš stále. Když teď to tak nevyznělo, protože byli jsme velmi vážní, což mě teda mrzí. Ale kto ťa pozná, vie, že... Ale ne, když člověk musí přemýšlet, tak je vidět, že na srandu není prostor. Takže možná bych měl víc přemýšlet, no, aby to nebylo tak veselý všechno. Nevadí, dobre, Já ti děkuju moc, taky děkuju. Zas někdy. Ahoj. Jasne.